Ahoj všem, tady je Jakub Vosáhlo, autor úspěšných videoseminářů Jak mluvit na veřejnosti a působit na lidi, Megapaměť, jak plánovat a programovat sám sebe. Moc krát vám všem děkuju za podporu, právě teď jste na mojich stránkách jakubvosáhlo.com v mojí sekci cvičení doma, kde spolu zadarmo cvičíme, každý den zlepšujeme se, pomáháme si a dneska nás čeká písmeno D, jako Ďurka. Takže přesně to dneska budeme cvičit. Budeme cvičit Ďurku kakaovu. Nevěděl jsem, jak to pojmenovat. Zádek prostě. Prdel dneska budeme cvičit, jo? Ale chtěl jsem udělat písmeno D, takže Ďurka. Čirinku, prosím tě, nekřič na mě. Tak, jdeme na to, bude to většina na zemi, takže doufám, že máte karimatku, nějakou madračku nebo něco. No a vrhneme se na to. Klasika, pojďme takhle všichni do kleku. Rovná záda. Začneme pravou nohou a budeme takhle v pravém úhlu zvedat nahoru. 1, 2, to je celé. Pojďme se mnou. Všichni společně. Uvidíte, jak ta Ďurka za chvilku začne bolet. Respektive všechno kolem ní teda. Tak to uděláme. A vám řeknu, že tohle jsou jedny z mojich nejméně oblíbených cvičení. Protože to cvičím úplně nejmíň. Protože to fakt hrozně bolí. Už teďka mě fakt začíná hrozně bolet prdel. Tak. Ještě chvilku. Bože. Cítíte? I ta leva začíná bolet. I ta pravá, celé stehno, všechno. Tak, výborně. To jsme dali. Druhá půlka, jo? To stejné na druhou stranu. Levačkou. Několikrát to protočíme. Dneska to nebude moc. Nebude to dlouhé cvičení. Ale ta prdel, pokud to cvičíte poctivě, bože, to tak bolí. Tak tu zítra pocítíme. Leva. To fakt bolí. Bože. Tak. Ještě pojďme, ještě levou. Hele, vy pokud máte lepší fyzičku než já, klidně cvičte, nezastavujte, já si prostě dám ten odpočinek, když ho potřebuju. Nesnažíme se přetáhnout. Snažíme se cvičit pro radost a být fit, ať si užíváme život, jo? Tak zpátky na pravou nohu. Teď ji jenom zvedneme. Tak. A kmitáme nahoru dolů. Bože. To stejné nalevo. Počkejte, já jsem k vám naopak, takhle. Tak. To je ono. Tak, vytřepeme ramena, chvilka pauzička. Teď si to zopakujeme. To stejné pojedeme nejdříve pravou a budeme pomalinku zvedat nahoru, jo? Teď 8krát. 8krát pomalu. Tak, 1, 2, 3, 4, už máme půlku za sebou, 6, 7, 8. Dobré. Bolí, co? Dupa je fest, dupa je hrozný sval. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, teďka 8 rychlých, tak jak jsme dělali předtím, jo? Vy se nemusíte točit, já se točím jenom, ať to vidíte, jo? Vy zůstanete klidně na jednom místě. Takže zvedneme a jedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a hned 8 rychlých vlevo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, pauzička, štípe to, že? Takové nevděčné cvičení, že? A můžeme se v tom podpořit, takže bychom si jakože krizově říkali, že nás to bolí. Tak, zvedneme levou nohu dozadu, rovně, jenom držíme rovně. Nic víc, jenom držíme. Nataženou, rovná záda, držíme ji rovně nahoře.
To je také jako izometrické cvičení. Jako když jsme v plenku, nehýbem se, to je izometrik. To je přesně ono. Druhou nohu. Tak. Dneska to cvičeníčko máme krátké, jak vidíte. To proto, že hnedka po něm si dneska dáme ještě protahovačku. Jo? Ať jenom pořád nedobeme každý den, nejsme šílení, prostě dneska to máme takhle pro radost, uvolňovačka, pak se protáhneme. Tak, ještě jednou levou. Držet, tak. Naprostá pohodička. Mami, super, vy ostatní paráda, že to držíte, hlavně vydržte, dýchejte pořád. Cvičíme pro radost, pro vaši i pro moji. Já vám moc děkuju za podporu, já jsem fakt rád, že cvičíte, že to má smysl. Že spolu můžeme takhle společně růst. Děkuju i těm z vás, kteří máte nějaké moje semináře. Přiznám se, že nejvíce z vás máte megapaměť. Tu mám rád, to byl jeden z mých prvních seminářů, který jsem natočil na zlepšení paměti. A obrovská spousta z vás má právě můj seminář, jak plánovat a programovat sám sebe. A přiznám se, to je moje srdcovka, protože tak žiju už od roku 2008. Přesně tak, jak v tom semináři učím, tak to dělám od roku 2008 a už bych neměnil. Takže děkuju za podporu, pokud se mnou rostete i na téhle úrovni. Tak, výborně. Dáme zase chvilku pauzičku. A teďka budeme dělat vlastně ve stejné pozici, jak budeme mít zvednutou nohu, tak budeme dělat kmity nahoru a dolů s nataženou nohou. Budeme lehce kmitat, to znamená furt zpevnění, jo? Takže začneme levou, cvičíme celý zadek, trošku nožičky, trošku ramena, trošku tricepsy, ale dneska hlavně ten zadek a pak se protáhneme. Takže levou dozadu, můžete propnout špičku a jenom takhle nahoru dolů. Jenom takhle pérujeme. Nahoru dolů. Jak vidíte, cvičíme zadarmo, cvičíme pro radost, nemusíme chodit do posilovny, utracet tisíce a tisíce za permanentky, nebo permanentky, jak se to jmenuje, permanentně nebo permanentně? Co? Co? Miláčku, ty se mnou nemluvíš? Miláček si čte. Tak. Co jste si mysleli, že tu jsem sám? Tak to fakt ne. Já jsem normálně doma, cvičíme doma. Proto se to jmenuje cvičení doma. Až na ty cvičení, které teda cvičíme venku. Ale i tam jsme doma. Tak. Kmitáme, kmitáme. Super. Ještě chvilku. Tak, pauzička. Vydýchneme a máme poslední cviček. Pak už dneska jenom protahovačka. Tak. Budeme úplně zase ve stejné pozici. Necháme tu nohu takhle ohnutou a budeme vykopávat nahoru. Jo? Jako bychom chtěli patou, chodidlem trefit strop. Už pojďte se mnou. Tady vždycky přitáhneme to kolínko takhle dopředu a takhle vykopneme tu nohu nahoru. Nic víc. Jednoduché. Jenom lehce. Až nahoru. Tak a druhou, jo? Teďka si dáme pravou. Tak. To je vančo. Jo. Teda ale bolí to fest, prdel, bolí fest. Tak. Tak. A ještě jednou se vrátíme k levé, pojďme, už jedeme poslední kolo. Poslední kolo, dneska je to fakt fofr. I to stačí, vždyť to víme. Hlavně pravidelně, cvičíme spolu pravidelně, to je důležité, pro radost. Pokud vás zajímá jídelníček, co jíst, co kupovat, co zásadně nekupovat a nejíst, necpat to do té díry pod nosem. Napište mi, nechte vzkaz, tady v té mojí sekci cvičení doma, na jakubvosadlo.com. Já vám to všechno nachystám, jak budu mít chvilku času, dám to dokupy. Ať se na tom světě máme všichni dobře. Tak. Tak to je levá. A poslední pravá. Pojďme společně. Tak. Dobře, holky, jedete. Dobře. A 3 kluci. Asi 3 kluci se mnou cvičí. Zbytek baví a mě to nevadí. Je to s váma baví. Tak.
Mamko, pojď, poslední. Já vím, že to bolí. Pak už si dáme relax, protahovačku, odpočinek, hezky u vody a máme hotovo. 3, 2, 1, 0. A je to pocvičené písmeno D. Ďurku jsme pocvičili. Všem vám moc krát děkuju, bylo to s váma dneska super. Dejte si tu protahovačku, kterou tady máte nachystanou, já si ji dám taky. A budu se těšit zase u dalších cvičení doma. Dejte like, nasdělejte moje videa, pokud vám to pomáhá. Moc krát děkuju a děcka, carpe diem, užívejte života. Čau, Kuba Vosáhlo.